Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video vzniklo na základě statusu, který jsem psal na svůj osobní Facebook a ptal jsem se vás, zdali byste chtěli video na téma, co se vlastně nám stalo s Pepčou teďka v posledních dnech a co jsme řešili. Stala se nám taková nepříjemná věc, že se mi ozvala moje dlouholetá kamarádka, svěřila se mi vlastně s tím, že její ex-přítel vyhrožuje, že ji nějakým způsobem fyzicky napadá a aby jsme se jí šli zastat. Já jsem vzal sebou Pepču z důvodu, aby to dokumentoval na telefon, který bohužel spadnul na zem a z toho důvodu se rozbil, což je vlastně i vidět. Doufám, že to vidíte. Já jsem vlastně šel tuto kamarádku nějakým způsobem ochránit, aby tento agresor nemohl nějakým způsobem napadnout. V rámci vyšetřování nemůžu s vámi sdílet celý tento příběh, ale chci vám říct, že to bylo dost nepříjemné, že vlastně došlo k nějakému napadení, došlo vlastně k poškození cizího majetku, došlo k nějakému vyhrožování a tak dále. Takže tam je způsobeno několik vlastně trestných činů a šetří to policie. Teď se dostávám k takovému tématu, o kterém se možná moc nemluví, a to je vlastně násilí, domácí násilí mezi partnerama, vlastně často to bývá mezi mužem a ženou, kdy vlastně ten muž si vybíjí zlost fyzicky na té ženě, nebo případně na dětech. A já vás chci vlastně skrz toto video vlastně nějakým způsobem varovat, chci vás i upozornit na to, že veškerý toto násilí by se mělo nějakým způsobem, jakýmkoliv způsobem řešit. Jo, to znamená, mluvte o tom, nenechávejte si to pro sebe, pokud jste v té situaci, kdy vás někdo fyzicky napadá a vám to přijde třeba v tu chvíli, jakoby, že si to zasloužíte v pořádku, tak to není v pořádku. I kdybyste provedli cokoliv, nezasloužíte si, aby na vás silnější člověk, konkrétně třeba chlap, muž, vlastně, a vy jste žena, slečna, aby na vás útočil, aby vás mlátil, možná i nějak psychicky vydíral a podobně. Není to v pořádku. Já vás skrz toto video žádám a prosím, abyste to nahlásili případně třeba blízký osobě, jako je nějaká kamarádka, kamarád, svěřili se rodině, známým, nebo šli to ohlásit na policii, případně se poradit s nějakým právníkem nebo i do nějaký poradny, která se tímto zabývá, ale nenechte to prosím být. Není to v pořádku a nezasloužíte si to. Myslím si, že si to nezasloužíte. To, co si kdo zaslouží, o tom rozhoduje soud a ne, že si někdo tady řekne, ta holka si to zasloužila, tak jsem jí za to zbyl. Rozhodně ne. A mně se v poslední době ozývá čím dál víc a víc kamarádek nebo i známých holek, který jsou nějakým způsobem napadaný ze strany partnera nebo nějakého ex-partnera nebo i nějakých kamarádů třeba, který ji tu danou slečnu chtěli, ale nevyšlo jim to. Vidím, že toto násilí mezi lidma opravdu je, akorát se bohužel o něm tolik nemluví. Mám jednoho známého, který pracuje u policie a ten mi říkal, že zhruba ze 100 případů se nahlásí dva. Dva případy se nahlásí ze 100 případů a řeší se. Je to strašně málo a těmhle s tím agresorům a můžu říct možná i nemocným lidem, který se nedokážou třeba v afektu ovládat a opravdu udeří, někdy můžou udeřit opravdu i tak nešťastně, že vám udělají nějaký horší zranění. Pokud to těm agresorům bude procházet, tak se to násilí může a i ve mnoha případech se to stupňuje a zhoršuje. A vy vlastně v tom žijete a připadá vám to třeba i v pořádku, že si to zasloužíte, ale nezasloužíte. Není to v pořádku a já vás žádám, mluvte o tom, hlašte to, svěřte se někomu, komu věříte a řešte to. Je to strašně moc důležitý. Skrz toto video bych vás chtěl i vyzvat, abyste mi psali do komentářů vaše příběhy, pokud s tím máte nějakou zkušenost konkrétně vy, co to sledujete, nebo někdo z vašich známých se s tím setkal s nějakým takovýmhle typem násilí, tak budu moc rád, když to napíšete do komentářů a vznikne tady i nějaká veřejná diskuze na toto téma. Pro dnešní video je to všechno, já se s váma loučím a těším se třeba u nějakého příjemnějšího videa, zase na téma zdravý životní styl, fitness, strava a podobně.
Mějte se hezky. Ahoj.